Ahoj, to Suchozemci, tady Jenny. Jedeme na Bleší trhy, dneska v neděli. A ne, nejedeme na ty, na které jezdíme běžně, jedeme na Bleší trhy do Málkova, se to myslím jmenuje. Tak doufám, že to tam bude za něco stát a ukážu vám, co tam mají. Dneska je strašně hezky, zpívají tady ptáčci a takové ty jarní věci. Takže jdeme na Bleší trhy v Málkově. My tady už párkrát byli, s Nikem jednou a s mámou asi třikrát, ale už je to nějaká doba. A někdy to je dobrý, někdy to je na nic, tak uvidíme, jak to obstojí dneska. Vejsáček. Tak zatím tady vidím, že tady mají brambory a tyhle ty hezký kytky. Slepičí menstruaci. A tady mají jahůdky. Tady je vstup 30 korun. To je drahý vstup, no. Jo. Pojďte vy taky, ano, děkuji. Dobrý den. Razítko mezi kérky. Máme takový razítko, že jsme zaplatili vstup. No. V Mostě ten vstup stojí 20, tady stojí 30. Máme razítko. No. Tak, mám první ulovek, tuhletu panenku, lišku z kouzelní berušky za 10 korun, tak si ji doma spravím. Hele, peksasa. Tady je takový velký žlutý stánek, plný nelicencovaných plyšáků. A vlasy na češu si, někdo mě dlouho nečesá. Taky za to. Ty už máš autíčko, ne? Slyším tady cvrčky. Je mořský koník. To je dost milé. Jsou tady dost stejný můh prodejců jako v Mostě. Hodně věcí jsme tady poznali. A tak doufáme, že tady nebude i ta sebranka z pachu krve. Hele, fejky na Disney princeznu. Na Wednesday.
Není hezké. Na tuhle tu klobovou Barbie už jsem se nějakou dobu dívala v hračkárně a tady měli zabalenou za 250, což je docela dobrá cena, tak jsem si ji vzala. Dostala jsem k svátku nějaký peníze v hotovosti, 500, tak jsem si ji koupila. Jahůdky. Docela drahý. Jak by řekli v Olomouci, tady mají kokýny. Kokýny, kokýny. Je, hele, ty hodiny. Já jsem viděla i včera v Moskvě. A je. Ježišmarja. Ne, tak. Ještě jsem tam sehnala tuhletu Barbie mořskou panu. Ale bez ploutve. Ale já ji nějakou doma připnu a mám nějaký náhradní v krabicích. A nějaký vylepším. A to by bylo vlastně všechno. Tenhle ten blešák je sice o něco dražší, jakoby vstup, ale o dost menší. Ale dneska tu měli docela dobrý věci, nepotkala jsem tady tu divnou sebranku a tak jsem si ten blešák užila. Takže dnešek byl fajn. Pelichající stromy. Tak jo, suchozemci, a to by byl bleší trh u Málkova. Tak doufám, že se vám video líbilo. A já mám teda 3 panenky, všechny jste viděli na videu. Tak se mějte ploutvozně a uvidíme se příště u dalšího videa. Ahoj!